Vážení přítomní hosté, vážená paní hejtmanko, vážená paní starostko, vážený pane starosto, naši drazí přátelé ve Spojených státech amerických. S hlubokým pohnutím jsme vyslechli smutnou zprávu o úmrtí pana Earla Ingrama. Earl Ingram byl velitelem druhé čety roty L 38. pěšího pluku 2. pěší divize armády Spojených států amerických. Armády, která pod velením generála George S. Patna v roce 1945 po dlouhých bojích, utrpení a mnoha obětech osvobodila naše město a přinesla nám všem tolik vytouženou svobodu. Zemřel pan Earl Ingram, statečný válečný veterán, který od roku 1994, kdy se poprvé zúčastnil plzeňských slavností svobody, patřil k nejvýznamnějším tvářím těchto oslav a který na naše město nikdy nezapomínal. Zemřel člověk, který se do dějin Plzně zapsal jednou provždy. Při oslavách osvobození jsme se s ním setkávali bezmála každým rokem a poznali jsme jej nejen jako člověka statečného a odvážného, nýbrž i veselého, optimistického a velmi energického. Člověka, který miloval setkávání s Plzeňany a návštěvníky oslav osvobození. A my, Plzeňané, jsme milovali jeho. Když v roce 1994 zavítal pan Earl Ingram na slavnosti svobody poprvé, sám se podle svých slov cítil šťastný. Na toto období později zavzpomínal takto. Celkově jsem si užíval pestré spektrum přehlídek. Jejíž účastníci byli velmi nadšení a plní entuziasmu. Stejně tak rozhovory se staršími Čechy, setkání s mladší generací, které její rodiče a prarodiče vyprávěli příběhy z květnových dnů roku 1945, setkání i s lidmi, kteří byli tenkrát ještě dětmi, ale události si dobře vybavují. A také možnost setkávat se s dalšími veterány. Přátelství s člověkem, který pro naši svobodu obětoval mnohé, který vždy ctil morální hodnoty, který nám celým svým životem ukazoval, jak nenahraditelná je svoboda a demokracie, je pro mě osobně i pro nás všechny nesmírně cenné. A hluboce si vážíme toho, že jsme měli možnost se s panem Earlem Ingramem tolikrát setkat. Dnes, právě na tomto místě, které je uctěním památky všech statečných amerických vojáků a kde jsme se s Earlem s vděčností setkávali, cítím obrovskou lítost a hluboký zármutek. Chtěl bych jménem svým i jménem všech Plzeňanů vyjádřit upřímnou soustrast pozůstalým. Slavnosti svobody už nebudou nikdy takové jako dřív. Earl Ingram patřil k našim nejvzácnějším hostům. Byl tváří i duší našich oslav osvobození. Dovolím si se smutkem ocitovat jeho vzkaz, který nám v letošním roce zaslal ze svého bydliště v Severní Karolíně během pandemie koronaviru. Musíme si počkat další rok. Čekal jsem i v minulosti a vyplatilo se to. Hlavním cílem teď je zastavit šíření viru a zůstat zdraví. Slunce zase vysvitne. S optimismem proto hledím i na svou účast na dalších slavnostech svobody v České republice, kde se uvidím se svými přáteli. Bohužel, panu Ingramovi již slunce nevysvitne a výročí osvobození Plzně americkou armádou
již nikdy společně neoslavíme. Ano, takový je život. Vše má svůj začátek a svůj konec. Ale tento vzácný člověk, voják, veterán a přítel nám bude všem navždy chybět. Díky za vše, pane Erle Ingrame. Čest vaší památce.